Vážené soudružky a soudruzy, delegátky a delegáti, dovolte, abych co nejsrdečněji jménem nás všech přivítal prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana, a požádal ho o projev. Vážený soudruhu předsedo, milý Vojto, vážené soudružky, vážení soudruzy, dovolte mi, abych vás pozdravil tímto starým sociálně demokratickým pozdravem. Děkuji vám za pozvání na váš sjezd. Přijeli jsem rád, protože si myslím, že je povinností prezidenta republiky setkávat se s každým parlamentním subjektem, který ho pozve, vyslechnout jeho názory a naopak říct si názory vlastní. A tak učiním i dnes. Počítejte ovšem s tím, že moje vystoupení nebude sbírka zdvořilostních frází, ale chcete-li, a já v to doufám, podnět přemýšlení. Konec konců už jsem několik takových setkání absolvoval. Vyhověl jsem pozvání strany Svoboda a přímá demokracie, přijel jsem na jejich celostátní konferenci a říkal jsem jim, že nechápu, jak je možné, že na jedné straně chtějí bojovat proti islámskému terorismu a na druhé straně odmítají účast našich vojáků v Afghánistánu, kteří bojují proti islámskému terorismu. A doporučil jsem jim, až tam přijedu za rok, buď ze svého programu vyškrtnou boj proti islámskému terorismu, anebo vyškrtnou záporné stanovisko vůči účasti v zahraničních misích. No, pak mě pozvali sociální demokraté. No, a já jsem jim doporučil, aby jednali o spolupráci s hnutím ANO. Nemám dojem, že všichni byli tímto doporučením nadšení. Byla to věrnost dějinám našeho ušlechtilého středočního lidu, byla to snaha zajistit mu pokrok a mír. Slábnul, když jakož měl také svůj věk. Ale před svatým Janem Nepomuckým jsme v Nepomucénu mývali ještě velkou slavnost. A on tam mluvil a najednou v půl řeči se zastavil a nemohl dále. Všichni řekli, to je divné, on se vždycky tak klidně a tak pokračuje, nemohl. No dobře, chudák byl unavený. Tak to bylo večer. Kardinálem sloužil mši svatou a to už bylo vidět, že dýchá velmi stěží. Ale v okamžiku proměňování, když potom vzal kalich a říká, toto je kalich mé krve, tak jakoby se chytil toho kalicha, aby nepad nebo se nezhroutil. A způsob, kterým... Po uzavření Brest-Litevského míru se válčilo na jednu frontu a německé jednotky pochodovaly Francii a nezávislost byla v nedohlednu. Ale chtějte od našich politiků alespoň minimálně historické znalosti. A tak místo vzpomínky, kterou samozřejmě řeknu 28. října, jsem mluvil o aktuálních politických
problémech. Mimo jiné jsem se jednou větou zdvořile zmínil o Zdeňku Pekalovi a další větou neméně zdvořile o českých médiích. Důsledkem bylo pochodové cvičení vedené Miroslavou Němcovou, a proč tohle všechno říkám? Protože i dnes ne všichni budete spokojeni s mým projevem. A máte možnosti tři. Tak první možnost je pochodové cvičení, ale na rozdíl od Vladislavského sálu tady nevidím příhodnou chodbu, takže by to bylo poněkud obtížnější. Druhá možnost je zapřít se do sedadel a zatnout zuby. A třetí možnost přemýšlet, i když Masaryk říkal, že myšlení bolí. Dovolte mi tedy, abych svoje vystoupení pojednal formou kratšího historického exkurzu. Ano, už se blíží téměř 100 let od doby, kdy tehdejší Československo mělo první levicovou vládu. Po krátkém intervencu vlády Karla Kramáře toto byla vláda vedená sociálním demokratem Vlastimilem Tusarem. A tato vláda mohla vést Československo levicovým směrem a uskutečnit řadu levicových reform. Nestalo se tak. Proč? Protože se nedokázala dohodnout umírněná frakce a radikální frakce tehdejší sociální demokracie. No a nakonec na to doplatili obě, protože vláda sociální demokracie skončila a nastoupila, jak dobře víte, vláda agrárníků. Jinými slovy, kdo se hádá mezi sebou, ten na to nakonec doplatí. Ve 30. letech klesal vliv obou těchto frakcí. A na druhé straně se mezi sebou dále hádali. Za zvlášť hloupé pokládám, když komunisté označovali sociální demokraty za, cituji, sociálfašisty. Konec citátu. Nicméně pak to přestalo v souvislosti s koncepcí takzvané jednotné nebo lidové fronty. No a bohužel po uzavření paktu Molotov-Ribbentrop aktivita komunistů v odboji poněkud ochabla. Ale na druhé straně po napadení Sovětského svazu Hitlerem se obnovila a já bych na tomto místě chtěl vzdát úctu všem, kdo bojovali v protinacistickém odboji, ať už přežili nebo padli. Právě tento odboj byl jedním z faktorů, proč komunistická strana dostala výraznou důvěru národa. A ve víceméně svobodných volbách v roce 1946 se tak opět ujala vedení vlády. No a teď následuje to, kvůli čemu mě možná vypískáte. Ale každý člověk má říkat svůj názor bez ohledu na to, zda očekává příznivé nebo nepříznivé přijetí. Soudružky a soudruzi. To,
čemu říkáte vítězný únor, byl ve skutečnosti prohraný únor. A víte proč? Protože vytvořil monopol moci. A podobně jako v ekonomii, jakýkoliv monopol vede k degeneraci. Odstraňuje přirozenou soutěž, nevytváří tlak na inovace a zdokonalování se a naopak vede k tomu, co bych nazval jakobínským terorem. Co se tedy stalo po prohraném únoru? Nejdříve justiční vraždy politických oponentů. Heliodor Píka, Milada Horáková a další. O něco později justiční vraždy komunistů. Například i Rudolfa Slánského. Jinými slovy, to nebyly deformace. Přestaňme si lhát do kapsy. To nebyly ani chyby. To byly zločiny. A jako zločiny je musíme umět pojmenovat, chceme-li mluvit pravdu. 50. léta skončila a nastoupila léta 60. Objevila se česká filmová vlna, objevilo se něco, co Ilja Ehrenburg nazval táním, a co je nejdůležitější, počátkem roku 1968 komunistická strana opět získala důvěru většiny národa. Důvěru nevynucovanou, neformální a o to silnější. Ano, to byla doba pražského jara. Mimochodem, já jsem byl vyzván, abych v té době vstoupil do komunistické strany a rád jsem této výzvě vyhověl. No, bohužel, trvalo to velmi, velmi krátce. A ti, kdo se sklonili s výjimkou Františka Krigla, což byl mimochodem také komunista, pod okupační mocí, ztratili důvěru národa a respektive tato důvěra byla vynucována a formální. Společnost byla rozdělena do čtyř kast. První kasta – straníci. Druhá kasta – nestraníci. Třetí kasta, vyškrtnutí. A čtvrtá kasta, vyloučení. Nelituji těch 20 let, téměř 20 let, protože jsem se setkal s mnoha zajímavými a mnoha čestnými a pracovitými lidmi. Nicméně společnost jako celek zaostávala. Jestliže v 50. letech bylo mnoho lidí uvrženo do vězení nebo do koncentračních táborů, pak v době takzvané normalizace, tedy historického bezčasí, se ve skutečnosti vyřazoval obrovský potenciál naší společnosti tím, že lidé nemohli pracovat ve svém oboru, že jejich děti nemohly studovat a že platil takzvaný negativní kádrový výběr, to znamená, čím hloupější člověk, tím větší měl šanci na úspěch v získání nějaké funkce. Mimochodem, setkal jsem se na Jizerce s Lubomírem Štrougalem, a ptal jsem se ho, pane Štrougale,
Vy jste byl členem politběra. A o vašem členství existují dvě hypotézy. První, že jste byl nejinteligentnějším členem tohoto politběra, a druhá, že jste byl jediným inteligentním členem. Lubomír Štrougal byl zdvořilý diplomat a tak se vyhnul odpovědi. Nu, tím jsem svůj historický exkurs dovedl až téměř ke konci. A jaké poučení, nikoli ovšem poučení z krizového vývoje, by podle mého názoru z toho mělo vyplývat. Nenechte se manipulovat těmi, kdo provádějí často povrchní a často nenávistné analýzy minulosti. Udělejte si tuto analýzu sami. Máte ve svých řadách dostatek historiků, filozofů, právníků, politologů, ekonomů a já nevím, koho ještě. A snažte se, protože mezi vašimi členy je pochopitelně i mnoho členů bývalé komunistické strany a nesete tedy jistou míru spoluzodpovědnosti. Snažte se, aby tato analýza byla opravdu hluboká a abyste ji dělali vy a někdo jiný než vy. No a jak už jsem řekl, nemělo by to být poučení z krizového vývoje. To už jsme tady jednou měli. Kdybyste chtěli nějaký provokativní název, tak bych to nazval pokání. Nevím, jestli jste viděli krásný gruzínský film s tímto názvem. Pokud ano, tak je vám úplně jasné, o čem mluvím. Nezapomeňte, že pokání očišťuje. Že pokání je předstupněm k odpuštění. A také předstupněm k normálnímu životu. U komunistické strany Čech a Moravy jsem nikdy nepoužil slovo extremistická. Ale přál bych si, abych mohl s čistým svědomím říci, že je to i strana demokratická. A conditio sine qua non je právě tato sebereflexe, tato analýza, opakuji ještě jednou, ve vašem vlastním zájmu. Milí přátelé, protože čas se nachyluje a čekají vás jiné a další projevy, dovolte mi, abych vám závěrem především poděkoval za podporu, kterou mě většina z vás vyjádřila v prezidentské volbě. Bylo to velmi jednoduché, protože jsem byl jediný levicový kandidát. Ale i tak si toho velice vážím a ještě jednou za to upřímně děkuji. Za druhé, kruh se uzavírá. A jestliže se vrátíme zhruba 100 let zpátky, nyní se opět rýsuje s nepominutelnou účastí komunistické strany, ale i sociální demokracie, účast levice jako celku na řízení věcí veřejných a na tvorbě vlády. Prosím, nepromarněte tuto příležitost. Neklaďte si ani přemrštěné podmínky, budete mít dost času, možná 4 roky, je aplikovat v celém vládnutí v České republice. Víte, když jsem řekl, že jsem levicový politik,
A proto mě oslovil rok 68 a socialismus s lidskou tváří. Chtěl bych zcela závěrem říci, i když je to velmi nepopulární, že jsem stoupenec socialismu. Ale pozor na to, stoupenec demokratického socialismu, takového, jako byl například v osobě Olofa Palmeho, Willyho Brandta, François Mitterranda a řady dalších. Není-li socialismus demokratický, není to ani socialismus. Formulace, že tady máme byrokratický socialismus, byla příliš zdvořilá. Měli jsme tady pouze byrokracii, nikoli socialismus. A jestliže někdo říkal, že tady máme reálný socialismus, který by byl vykostěný právě o svoji demokratičnost a tady ochotu a schopnost názorově se střetávat ve svobodné soutěži dalšími názorovými proudy, pak jsme opět neměli žádný reálný socialismus, ale takzvanou tvrdou realitu, která vedla k našemu relativnímu zaostávání. Soudružky a soudruzi, Tomáš Masaryk kdysi napsal, že svět jde nalevo. Chtěl bych nám všem popřát, aby svět opravdu šel nalevo, ale dá to práci. Děkuji vám za vaši pozornost.